ta je hustá. Tak, dočkali jsme se něčeho exkluzivního. Samsung Grand Sport 26 Milana Vanička. Tohleto auto si prohlédněte, naposledy bylo vidět na akcích z Braslav Jíloviště 1000 mil v roce 1972. Je to Samsung Grand Sport, v rodině Vaničkových už je strašně moře let. Je to vlastně pan Vaníček, otec byl druhým majitelem. Nádhera. MG Lister. MG firma Morris Garage, nebo Garage, vyráběla vlastně automobily Morris a udělala sportovní provedení těchto speciálů. V Anglii se jelo několik disciplín, závody do ruchu, takové ty šlapačky. Ale jak jste je namačkaní. Sice nehoří, Autobomber z roku 1927, nádherný automobil je připraven, jak vidíte, hadice na svých místech, posádka usměvavá. Doufám, že jste ochutnali ten bučák, abyste měli jiskru v oku, jenom ochutnali teda. Bugatti T13 1922.